Dobrý den, jmenuji se Hana Ulíková a učím na střední průmyslové škole v České Lípě. Ráda bych vás seznámila s novinkami smartwilkového softwaru verze 17.0 a tentokrát se budu věnovat části SM Activity Builder. První změna se týká aktivity superřazení, do které můžete vkládat obrázky v obou částech odpovědí. Mám pro vás jednu aktivitu připravenou. A když se podíváme dovnitř na úpravu otázek, tak za chvilku uvidíte, že opravdu v těch odpovědích je přidaná ikona obrázku, na kterou když kliknete, tak se vám otevře stromová struktura vašeho počítače a vy výběrem můžete vložit požadovaný obrázek. Další postup je potom běžný, tak už tak, jak jsme byli zvyklí. Já se vrátím do své prezentace a uvidíte, že na další stránce je další nápověda ke změně a změnu najdeme v Monster Quizu. Možná si vzpomenete na to, že odpovědi byly časově limitovány 15 vteřinově a nebylo možno tento čas změnit. Tak já mám pro vás potěšující zprávu. V Monster Quizu si už můžete ten časový limit nastavit a tak je tady další ještě novinka. Odpovědi budou zobrazovány v náhodném pořadí, takže nebudou mít neustále to stejné pořadí, v jakém jste je vytvořili. Otázky do Monster Quizu můžete vkládat typu buď výběr jedné odpovědi z více možností, anebo pravda, nepravda. Mám pro vás tady jeden takový maličký Monster Quiz pro ukázku připravený. Mám už dokonce přihlášeného jednoho studenta, ale než vám spustím ten průběh, pojďme se podívat dovnitř na obsah toho Monster Quizu. Opět budou zobrazeny otázky, vidíte, že mám připraveny tři otázky, jedna, druhá a třetí. Pochopitelně přidávat můžete i další, tak jak jsme byli zvyklí v minulých verzích. A jestliže dám pokračování té přípravy, tak tady je možnost nastavení toho limitu na otázku. Můžete buď použít takhle klasické počítadlo, eventuálně můžete označit a přepsat, kolik potřebujete tedy vteřin na jednu otázku. Pokud byste chtěli časový limit vypnout, máte i tuto možnost. Tak už dáme jenom dokončit. A když si dáme potom spustit, tak já tady mám jenom jednoho přihlášeného žáka, jenom pro ukázku a vidíte, že opravdu to jde všechno velmi rychle a hlavně tím stejným způsobem, jak už jsme byli zvyklí. Takže vlevo máte ukázku od učitele, vpravo od studenta, vidíte, že tady je ten časový limit nastavený, takže já odpovím, vidíte hned, jsou viditelné ty odpovědi i na tom, v té učitelské části. Tak, ještě přidáme třetí otázku. Pokud jste se dívali na obrázek, který jsem vám ukazoval, tak příšerek je 9. No a v okamžiku, kdy učitel klikne na kontrolu, tak i žák vidí své výsledky a je možno provést také takzvanou třídní revizi. Takže to je tedy další zajímavost z smart notebooku verze 17.0, respektive z části smart výukového softwaru Smart Lab. To je ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit zase někdy u nějakého dalšího videa.